Hello čtvrťáci and welcome. Dnes se dozvíme něco o Londýně, hlavním městě Velké Británie. Téma Londýn máme v našich učebnicích on page 39. Než se na text podíváme a než si pustíme nahrávku, tak se naučíme nová slovíčka. City je velké město. Slovíčko town znamená taky město a rozdíl mezi town a city, že city je opravdu nějaké velkoměsto. Thousand znamená tisíc. Way je v překladu cesta, ale někdy to může také znamenat třeba nějaký způsob něčeho. Travel je cestovat. Underground je podzemí, něco podzemí. Full je plný. A opak od slova full je empty, prázdný. At the front je vepředu a opak at the back, vzadu. River je řeka. Different je rozdílný, odlišný. A ferry je typ lodě, je to něco jako převozní loď. Let's have a look to our books and there we've got a text. Tak jako vždycky vám nejprve pustím zvukovou nahrávku, odstavec po odstavci. Vy si potom, až to uslyšíte, tu nahrávku zastavte a zkuste nahlas celý ten odstavec přečíst. U toho čtení přemýšlejte, jestli tomu rozumíte, a já vám to potom přeložím do češtiny, abyste si mohli ověřit, že tomu rozumíte správně. First article, první odstavec. London is a very big city. Thousands of people move around the city every day. Here are some of the ways they travel. Teď to zkuste přečíst nahlas vy. Londýn je velmi velké město. Tisíce lidí cestuje po městě každý den. Tady jsou nějaké způsoby, jak oni cestují, jak mohou cestovat, čím mohou po tom městě jezdit. Number one. This is a London taxi. Can you see the word taxi on the roof? The taxi drivers are very clever. They know all the streets in London. Teď si mě zastavte a přečtěte ten odstavec vy. Pokud vám to nepůjde, přetočte si video o kousek dozadu a znova si nahrávku poslechněte. Toto je londýnské taxi. Vidíte slovo taxi na střeše? Tady. This is the word taxi. Řidiči taxíků jsou velmi chytří. Znají všechny ulice Londýna. Number two. This is an underground train. It's called the Tube. This is Piccadilly Circus. Mind the gap. The trains go in tunnels under the city. Lots of people go to work by tube. Sometimes the trains are very full. Zase zastavte si mě a zkuste tento text nahlas přečíst. Toto je podzemní vlak. Jmenuje se nebo říká se mu The Tube. Vlaky jezdí v tunelu pod městem. Spousta lidí jezdí do práce tím metrem, kterému oni říkají the tube. Někdy jsou vlaky přeplněný. Very full, velmi plný. Number three. This is a rickshaw. The driver rides a bike at the front. And two or three people can sit at the back. It's fun. Now you read the text. Toto je rikša. Řidič jede na kole, sedí vepředu a dva nebo tři lidi sedí vzadu. Je to zábava. And number four. In London, there's a big river called the Thames. There are many different boats on the river. This ferry goes up and down the river very fast.
It's a good way to see the city. Now you read the text. V Londýně je velká říka, které se říká Temže. Je tam spousta rozdílných lodí na řece. Tato loď, tato převozní loď, jezdí nahoru a dolů po řece velmi rychle. Je to dobrý způsob, jak vidět město. And there are four questions. Do you live in a big city? Žijete ve velkém městě? How do people go to work where you live? Jak lidé jezdí do práce tam, kde žiješ? Are there boats where you live? Jsou tam lodě tam, co žiješ? Do you sometimes travel by taxi? Jezdíš někdy taxíkem? To jsou všechno otázky, na které si spolu dáme a odpovíme na ně, až budeme mít spolu online hodinu. Now open your activity book page 48 a zkuste doplnit tady do textu, jak nám někdo vypráví o tom, jakým způsobem jezdí na dovolenou. Jaký dopravní prostředek použije. Zde to vidíte napsané na obrázku a zkuste tyto dopravní prostředky, jako je train, bus, ferry, plane and taxi, doplnit do následujícího textu. When we go on holiday to Aran, we get a bus from my house to the airport. Když jedeme na dovolenou do Aranu, jedeme autobusem nebo vezmeme si autobus od mého domu na letiště. At the airport we get a plane to Scotland. Z letiště letíme letadlem do Skotska. Then we go to the station and we get on a train. Potom jdeme na nádraží a jedeme vlakem. Then we cross the sea to Erin by ferry and finally we get a taxi to our hotel. My se přebrodíme, přejedeme přes moře do Aranu lodí, tou převozní lodí a nakonec, finally znamená nakonec, si vezmeme taxi k našemu hotelu. It's a long journey, but it's fun. Je to dlouhá cesta, ale je to zábava. And now, what about you? A co vy? How do you go on holiday? Jak vy jezdíte na dovolenou? Někdo řekne nebo napíše I go on holiday by bike. Někdo jede třeba jen na kole. I go holiday by car. Někdo jezdí autem. I go holiday by plane, by train, by bus. Zkrátka zde napište, jakým způsobem vy jezdíte na dovolenou nebo na prázdniny. A teď se podívejte na video z naší učebnice. Ve videu jede rodina na výlet do Londýna, navštíví známé památky a uslyšíte dialogy, kde se budou vyskytovat slovíčka nebo slovní zásoba, kterou jsme se teď v páté lekci učili. With my brother Max and my mum and dad. We don't live in London. We're sightseeing. London is the capital city of the United Kingdom. It's very big and there are a lot of things to see. Can we get a taxi? No, not today, Max. We're going to get the bus. Well, let's get that one. Goes near Buckingham Palace. Emily, do you want to buy the tickets? Yes, please. Hello, can I have four tickets, please? How many children? Two children and two adults, please. That's £40, please. There are a lot of famous shops in London. Harrods is a big department store.
Hanley's is a toy shop. Oxford Street and Piccadilly Circus are very busy. That's Buckingham Palace. The Queen lives there. Nelson's Column is a famous monument in Trafalgar Square. Trafalgar Square is in the middle of London. Dad, where are we going now? We're going to the London Eye. Where's the London Eye? I'm not sure. Excuse me, is the London Eye near here? Yes, it is. You go straight on, turn right, go over the bridge, then it's on your left. You can't miss it. Thank you. Let's go! Emily! Look! There it is! That's the London Eye. Wow! Come on. The London Eye is a big wheel. It's 135 metres high. You can see all of London from the top. Look, there's the Houses of Parliament and Big Ben. Most people in London think Big Ben is the name of the tower, but really it's the name of the bell inside the tower. The bell is very loud. The Prime Minister and the government work in the Houses of Parliament. I can see Buckingham Palace. And that's Green Park, next to the palace. Can we go on a boat, please? Of course. We're going on a boat next. There are a lot of bridges over the River Thames in London. There are a lot of boats, too. Hi there. It's two adults, two children. Thank you very much. You can see interesting places from a boat. Is that a castle? That's the Tower of London. Is that London Bridge? No, that's Tower Bridge. It's next to the Tower of London. This is cool. What a great day! Yeah, I love London. Me too, but I'm tired now. Let's get the tube to the train station. Who's got the tube map? I have. We're here, and the train station's here. Okay, come on, let's go home then. To je pro dnešek všechno. Vypracujte pracovní list. Moje děti v online pracovním sešitě a ti ostatní najdou odkaz v popisu tohoto videa. Have a nice time. Bye bye.